Rádi bychom vám představili vzácného hosta, který žije z pranické stravy, Onryho Monforta. Abych ho rád přivítal. Hello, Onry. Dobrý den. Bienvenue à Onry. Merci beaucoup. A taky vydavatelku jeho knížky tady u nás v českém jazyce, Danu Hajkovou. Ahoj, Danu. Dana Hajková, qui a préparé son livre ici en Tchéquie. A samozřejmě překladatelku. Aussi, la traductrice Diana. Na začátku, když jsem se s Henrym setkal, tak mi vysvětlil, že není člověk, který nejí. Quand j'ai rencontré Henri, il m'a expliqué qu'il n'est pas une personne qui mange pas. Protože já jsem se dlouho těšil na to, že jednou nebudu muset jíst. Parce que moi-même, j'avais envie très longtemps de arrêter de manger. Ale že to je jinak a že to je třeba vysvětlit na prvním místě. Mais c'est très différent et il faut l'expliquer bien juste quand on commence. Et il faut faire une distinction très importante au départ. Je třeba už od začátku udělat velký rozdíl mezi tím. Entre le jeûne, mezi půstem et la nourriture pranique. A pranickou výživou. Le jeûne, c'est on arrête de manger. Během půstu člověk přestává jíst. On peut tenir 4 mois. Může vydržet 4 měsíce. Il y a des exemples comme Gandhi ou comme des gens qui ont fait la grève de la faim en Irlande. A jsou příklady, jako byl například Gandhi nebo i v Irsku, když drželi vězni půst. Qui ont tenu 4 mois. Vydrželi to 4 měsíce. Et ces gens en prison sont morts. A ti lidé ve vězení zemřeli. En Irlande. V Irsku. Gandhi, il y avait 3 personnes pour le porter. A Gandhi ho nesli 3 osoby. En fait, le jeûne, on va prendre ses réserves. Půst vlastně skonzumuje všechny vaše rezervy. Et quand il n'y en a plus, on meurt. A když už je nemáme, tak umíráme. C'est ce qu'on voit aussi chez les gens qui sont anorexiques. A to vidíme také u lidí, kteří mají anorexii. C'est une vision totalement dualiste. Je to naprosto dualistická vize. Il y a moi et l'univers. Jsem já a pak je vesmír. Je prends mes petites forces. Já používám své malé síly. Qui sont très très limitées. Které jsou velmi ohraničené. Quand il y en a plus, il y en a plus. A když nejsou, tak už nejsou. La nourriture pranique, on va se nourrir. Dans le mot nourriture pranique, il y a le mot nourriture. Zatímco u pránické výživy my se živíme pránou, to slovo je tam. Simplement, au lieu de prendre la nourriture solide comme on fait d'habitude. Jednoduše na místo pevné stravy, kterou obvykle jíme. On va capter l'énergie du ce qu'on appelle le prana, l'énergie de la vie. Získáváme energii, kterou nazýváme pránou, životní energii. Dans tout ce qui existe. Ze všeho, co existuje. D'abord par le raffinement des sens de perception. A nejdříve tak, že zjemníme své vnímání. Et dans l'étape suivante, c'est toute notre aura, toute notre champ énergétique. A následně se naše aura, naše energetické pole, qui va nous nourrir en permanence, 24/24. Promění ve zdroj, který nás vyživuje neustále, 24 hodin. Maintenant, là où j'en suis depuis 10 ans et demi. Tam v bodě, kde jsem já. Je n'ai plus besoin de rien faire, c'est je suis nourri en permanence. Já už nemusím nic takového dělat, já jsem vyživován neustále. Maintenant, pour installer la nourriture pranique, il est nécessaire de procéder par étapes. A aby člověk nastavil se na pránickou výživu, je potřeba projít určitými etapami. La première étape, c'est la préparation. První etapou je příprava. Qui peut durer, ça dépend des personnes. Ta může trvat různě, záleží to od osoby k osobě. Un an, deux ans avant. Rok nebo dva. Où on va travailler sur le fait de raffiner la nourriture. A zde pracujeme se zjemněním výživy. Manger moins, manger mieux. Jíme méně a jíme kvalitněji. Pour moi, dans la civilisation moderne, on mange trop. Podle mě v moderní civilizaci jíme příliš. Et pour moi, je pense que ce que je soigne les gens depuis 25 ou 30 ans, que c'est la cause à 80% des maladies du vieillissement. A já, protože již 25-30 let léčím lidi,
tak vím, že to je z 80% příčinou onemocnění a stárnutí. Dans cette période de préparation, on va aussi mettre de temps en temps a v období přípravy také des petits jeûnes. Umisťujeme malé půsty. Maximum 3 jours. Maximálně 3 dny. Pour voir comment réagit le corps. Abychom viděli, jak na to bude tělo reagovat. Parce que pour faire la nourriture pranique, il faut que les 4 niveaux de l'être soient en harmonie. A abychom mohli pokračovat, je potřeba, aby 4 úrovně člověka byly v harmonii. Physique, faut être en bonne forme physique. Fyzická, je potřeba být v dobré fyzické formě. Émotionnel, il faut avoir un rapport sain avec la nourriture. Emocionální, je potřeba mít zdravý vztah k výživě. Mental, il faut être capable de faire exploser ses limites mentales. Na mentální úrovni je potřeba být schopen překročit své mentální hranice. Accepter que cette démarche soit possible. Přijmout fakt, že tato cesta je možná. Donc c'est être capable d'aller au-delà de ses croyances, de ce que l'on a mis en place dans sa vie. To znamená, že bychom měli být schopni překonat to, čemu jsme až dosud věřili ve svém životě. Et au niveau spirituel, il est nécessaire aussi de contacter son guide de lumière. A na úrovni duchovní je třeba spojit se se svým duchovním par la méditation. Průvodcem. Třeba skrze meditaci. Pour savoir si cette démarche est bien adaptée à nous, et c'est bien nécessaire de faire ça. Abychom pochopili, zda je tato cesta opravdu pro nás vhodná. Alors il faut expliquer aussi ce que c'est que le prana. A také bych měl ale vysvětlit, co to ta prána vlastně je. Parce que souvent les gens pensent le prana c'est la respiration, des exercices respiratoires. Protože často si lidé myslí, že prána je spojená s dechem. Le mot prana vient effectivement de la tradition védique. To slovo samo prana pochází z védské tradice. Du yoga. Z jogy. Il y a dans le yoga toute une branche qui s'appelle le pranayama. A v józe existuje celé odvětví, které se nazývá pranayama. Qui veut dire contrôle du souffle. Což znamená ovládání dechu. Mais dans la nourriture pranique, on ne s'occupe pas que du souffle, on s'occupe aussi de tous les sens de perception. Ale v pranické výživě se nezajímáme pouze o pránu z dechu, ale o veškeré vjemy, veškeré smysly, které nás obklopují. Alors dans la tradition hindoue, on parle du prana. V hinduistické tradici mluvíme o práně. Dans la tradition taoïste chinoise ancienne, on parle du qi. U taoistů a starých Číňanů mluvíme o qi. Et dans la tradition américaine ou polynésienne, on parle du manas. A v tradici americké nebo polynéské hovoříme o manas. Toutes les traditions depuis l'aube de l'humanité connaissent cette énergie que l'on appelle l'énergie de la vie. A všechny národy od úsvitu dějin znají tu energii, která je tou životní energií. Alors, on veut dire, comment est-ce que l'on va capter cette énergie de la vie? A jak tedy můžeme zachytit tuto životní energii? Pour cela, il va falloir faire un processus. K tomu je zapotřebí určitého procesu. Et le processus consiste en une période de 21 jours. Ten proces se sestává z období 21 dní. Lorsque l'on se sent bien prêt, bien aligné, když jsme dobře připraveni, on va décider d'une date, tak se rozhodneme pro určité datum, et on va mettre en place une programmation, a uvedeme v život určité naprogramování. À partir de telle date, je me nourris du prana et je me nourris en abondance. Od tohoto data se budu živit pránou a budu se živit vydatně. Et surtout pas. A obzvláště ne. À partir de telle date, j'arrête de manger. Rozhodně neříkat, že od tohoto data přestávám jíst. Il y a au niveau de nos cellules un mental. I na buněčné úrovni existuje vědomí. Le mental de nos cellules écoute tout ce que nous pensons, tout ce que nous lui disons.
A toto vědomí naslouchá všemu, co my říkáme, o čem my přemýšlíme. Si on dit aux cellules, on arrête de manger, jestliže řekneme buňkám, že přestáváme jíst, automatiquement, automaticky, il va se programmer pour faire un jeûne. Se naprogramují na půst. Si on lui dit, à partir de telle date, je me nourris du prana, ale jestli jim řekneme, že od tohoto data se budu živit pránicky, il va se mettre en programmation avec la nourriture pranique. Tak se naprogramují na pránickou výživu. Parce que nous sommes 30 000 ou 40 000 dans le monde à vivre de cette manière depuis des années, des années, des années. Protože už je nás ve světě 30 nebo 40 tisíc už po mnoho let. Et donc au niveau du champ unifié quantique. A na úrovni jednotného kvantového pole. Ce que mes cellules vivent. To, co prožívají mé buňky. Les vôtres le vivent aussi. Prožívají i vaše. La programmation est comme un programme informatique. Programování to je jako normální program počítačový. Vous l'avez déjà à l'intérieur de vous. Už to máte v sobě. Il suffit de l'activer. Jenom je potřeba to aktivovat. Et le processus des 21 jours sert à activer ce programme. A ten proces 21 dní aktivuje tento proces, tento program. Alors on choisit les 21 jours. Pourquoi 21? C'est un chiffre sacré. A proč tedy je to proces 21 dní? 21 je posvátné číslo. 3 fois 7. 3x7. Et qui correspond aussi au lame du tarot. Které také odpovídá tarotu. On a dans les groupes que j'ai fait, on a associé chaque lame du tarot avec chaque journée. A skupinu, ve skupině, se kterou pracuji, každý ze symbolů odpovídá jednomu dni. Il y a une correspondance étonnante entre chaque lame du tarot et les chaque journée qui est passée. A jsou tam neuvěřitelné synchronicity mezi těmi symboly tarotu a tím, co se děje. 21, le chiffre de la transformation. 21 je de l'initiation. Číslo transformace, iniciace. Pour moi, c'est une initiation majeure. A pro mě je to velká iniciace. Le processus, c'est comme la chenille qui devient un papillon. Ten proces je to pro mě jako když se z kukly stane motýl. Il n'y a aucun organe commun. Nemají žádný společný orgán. Ni les fonctions. Ani funkci. Entre la chenille et le papillon. Mezi kuklou a motýlem nic takového není. La chenille marche, elle rampe sur la terre. Housenka. Housenka si leze po zemi. Elle mange toute la journée. Vyživuje se celý den. Elle ne fait jamais l'amour. A nikdy se nemiluje. Et le papillon vole. Zatímco motýl létá. Il se nourrit presque pas. Téměř se nevyživuje. Il fait l'amour toute la journée. Celý den se miluje. Donc le cocon nécessaire, le cocon pour passer d'un être à un autre. A ten nutný kokon, kterého je potřeba, aby se přešlo z jednoho stavu do druhého. C'est le processus des 21 jours. To je ten proces 21 dní. L'être qui rentre dans le processus des 21 jours ne sera plus jamais le même que celui qui est rentré. Bytost, která prošla tím procesem 21 dní, nikdy nebude tou samou bytostí, která zde byla předtím. Donc je fais des accompagnements de ces processus soit en groupe, soit individuellement. A já tedy doprovázím během tohoto procesu, ať už je to individuální doprovod nebo skupinový. En restant présent à chacun, chaque personne individuellement. A jsem přítomen u každého jednotlivě. La troisième étape, c'est qu'est-ce qui se passe après? A ta třetí étape, tam je otázka, co se stane potom? Comment je vais le mettre en place dans ma vie quotidienne? Jak já to mohu zakomponovat do svého každodenního života? Auprès de mes amis, de ma famille. Mezi přáteli, mezi de ma vie sociale. Do mého společenského života. De ma vie professionnelle. Profesionálního života. Et là, je vais être confronté à toutes les peurs. A tam jsem konfrontován se všemi strachy. Pas les miennes, mais celles des autres. Těmi svými, ale i těmi těch ostatních. Et donc c'est très important aussi de prévoir comment je vais mettre en place la nourriture pranique dans mon quotidien. A tak je důležité, abych si
dokázal představit, jakým způsobem to zavedu do života. Voilà. J'étais un peu long, excusez-moi. Tak bylo to trošku delší, omlouvám se. Abych potom, co jsi vysvětlil, jaká je ta strava, tak vlastně s nadsázkou bych mohl říct, že máme všude kolem co jíst. Alors, je pense maintenant, la nourriture est partout. Oui. Ano. Exactement. Je to takový ulehčující. C'est très léger, alors? Très léger. Ano, velmi lehké. Et très simple. A jednoduché. Jo, a vlastně to inspiruje k mnoha možnostem v životě. Ça nous inspire à beaucoup de choses dans la vie. Oui. Ano. Surtout, le sens, la sensation, c'est de ne plus avoir besoin de prendre la vie de qui que ce soit ou de quoi que ce soit pour exister. A je to především ten pocit, že není třeba brát komukoli a čemukoli život. Donc c'est la liberté totale. Tudíž je to totální svoboda. On peut être n'importe où, on est nourri. Můžeme být kdekoliv a jsme donc vyživováni. C'est la fin de la peur. Je to konec strachu. Et de la solitude. A samoty. A zároveň já, když třeba jdu vynes odpadky. Quand je vais avec ma poubelle, a vidím, kolik už jich tam je. Je vois combien de poubelle il y a déjà. Tak jsem si vzpomněl, to bude hezký, až jednou nebudu moci jíst. Un jour, quand je mange plus, ce sera très beau. Oui. Stravovat se pránicky, tak pořád nakupovat a vyhazovat ty odpadky a zase. La vie devient très simple. La vie devient très simple. Život se stane velmi snadný, jednoduchým. A čistší. Et pur. Pur. On n'a plus besoin de faire les courses, on n'a plus besoin de se soucier de faire la cuisine, on n'a plus besoin de prévoir du temps. Et nemusíme vařit, nemusíme si plánovat čas. Avec le prana, on va avoir... ah oui, je n'ai pas expliqué ça, c'est important. A ještě bych chtěl vysvětlit, to snad to jsem zapomněl. À la fin des 21 jours, on détermine que l'on est vraiment pranique. Na konci těch 21 dní skutečně si potvrdíme, že jsme práničtí. Par rapport au jeûne. A to, ten rozdíl mezi půstem a pránou. Par rapport à trois critères. Uvidíme podle tří kritérií. Le premier critère, c'est le poids qui est stable. Prvním kritériem je, že musíme mít stabilní váhu. Le deuxième critère, c'est l'énergie qui est infinie, puisque l'énergie de l'univers, c'est une énergie infinie. Druhým je příjem nekonečné energie. On peut faire des exercices physiques pendant des heures, travailler pendant des heures. Můžeme hodiny a hodiny cvičit, můžeme pracovat bez jakékoliv únavy. Et le troisième critère, c'est le sommeil qui est divisé par deux. A třetím kritériem je spánek, který je rozdělen na půl. Puisqu'on n'a plus tous les processus de digestion, de détoxination, etc. Stačí nám poloviční doba k regeneraci, protože netrávíme a všechny ty procesy jsou eliminovány. Et là, actuellement, depuis 10 ans et demi, je dors maintenant à peu près une heure et demie par jour. A já po dobu posledních 10 let spím tak hodinu, hodinu a půl denně. Donc ça veut dire que j'ai deux journées au lieu d'une. To znamená, že mám dva dny na místo jednoho. Dovedete si představit, že by tohle bylo rozšířené ve většině populace? Savez-vous imaginer que ça serait la plupart du monde? C'est mon grand rêve. Tohle to je můj velký sen. C'est de l'ordre de l'utopie encore. Mais il faut voir que dans la conscience collective, možná to zní jako utopie, ale je třeba vidět, že jako naše společné vědomí, il y a une notion de seuil. Pardon? Notion de seuil, de niveau. Notion de niveau. Že je tam určitá úroveň, že to má určitou úroveň. Lorsque de nombreuses personnes, un certain nombre de personnes vont expérimenter cette façon de se nourrir. A když, alors ça passera dans la conscience collective. Když určité kritické množství lidí s tím bude experimentovat, tak se to dostane do toho kolektivního vědomí všech lidí. Et on voit déjà beaucoup d'enfants qui naissent. A vidíme už mnoho dětí, které se rodí. Que l'on appelle des enfants indigo. Říkáme jim indigové děti. Qui mangent pas. Které nejí. Donc ça veut dire que ça commence à se passer dans les gènes, dans les gènes. Takže vidíme, že se to začíná dostávat i do genetické úrovně.
On verra sur plusieurs générations ce que ça donne. Uvidíme po několika generacích, co z toho bude. Mais pour moi, c'est la solution à de graves problèmes que l'humanité va rencontrer bientôt. Ale pro mě je to obrovské řešení problémů, těch velkých problémů, které nyní stojí, před kterými lidstvo stojí. La surpopulation. Přelidněnost. La faim dans le monde. Hlad ve světě. L'exploitation de la terre. Zneužívání země. L'exploitation des animaux. Zvířat. L'écologie. Ekologie. Tous ces problèmes qui sont des problèmes planétaires. Všechny ty problémy, které jsou planetární. Sont résolus parce que l'on crée un nouveau paradigme. Budou vyřešeny, protože nastolíme jiný vzorec, jiné paradigma. Un nouveau prototype d'être humain. Nový způsob, jak být člověkem. Et c'est une révolution bien plus importante que toutes les révolutions politiques, économiques, etc. A je to evoluce, která je daleko důležitější než politická, ekonomická evoluce. Sri Aurobindo, tu connais Sri Aurobindo? Sri Aurobindo avait prévu cet passage. Předvídal toto období. Lorsque l'être humain, qu'il appelle l'être gnostique, protože lidská bytost, kterou on nazýval gnostická bytost, aura accès au prana, que lui appelait le supramental, bude mít přístup k práně, kterou on nazýval nadmentální silou. Et tout le travail qu'il a fait énergie, avec pardon. Sa disciple mère. A na tom všem pracoval se svou žákyní matkou. On préparait ce mental des cellules à fonctionnement pranique. C'est grâce à eux que l'on peut être maintenant pranique. A je možno připravovat své buňky na to, aby se staly pranickými. Et un disciple de mère qui s'appelle Satprem. A jeden žák matky mère, který se jmenoval Satprem. Dit que le monde mental c'est comme un bocal. Říká, že mentální svět je jako číše. Il n'est pas question simplement de trouver des solutions dans le bocal. Není tak důležité najít řešení v té číši. C'est de sortir du bocal. Je důležité je dostat se ven z té číše. Parce que fondamentalement le bocal n'existe pas. Protože v podstatě ta číše neexistuje. Et quand on commence à devenir pranique, a když začínáme být práničtí, on va inventer des nouveaux fonctionnements pour l'être humain. Tak hledáme nebo nacházíme nové fungování lidské bytosti. Tous les problèmes de l'ancien monde n'existent plus. Všechny problémy de quoi? Tous les problèmes de l'ancien monde n'existent plus. Všechny problémy bývalého světa už přestanou existovat. Alors on voit des conséquences à plus long terme. A následkem dlouhodobým sur la santé, je zdraví. L'état normal de la vie, c'est la santé. Normálním stavem života je zdraví. Ce n'est pas la maladie. Není to nemoc. Pour moi, il y a des lobbies. Pro mě zde existují lobby. Agroalimentaire. Zemědělsko-potravinářské. Multinationales. Multinacionální. Qui rendent les gens malades. Které způsobují, že jsou lidé nemocní. Et d'autres lobbies qui sont les lobbies pharmaceutiques. A pak také farmaceutická lobby. Médecine. Lékařská. Qui disent qu'ils vont nous guérir. A to, že nám říkají, že nás léky vyléčí. Mais dans toutes les maladies qui sont liées à l'alimentation. Ale ve všech nemocech, které jsou vázány na výživu. Ce sont des maladies très intéressantes pour ces lobbies pharmaceutiques. Jsou to opravdu zajímavé nemoci, které jsou zajímavé právě pro ty farmaceutické lobby. Parce que elles sont sur du long terme. Protože jsou dlouhodobého charakteru. Hypertension. Vysoký tlak, diabetes, toutes les cukrovka. Toutes les maladies qui sont liées. Všechny sur des années jusqu'à dlouhodobé nemoci, které trvají léta a končí smrtí. Zeptejte se, jestli má pocit, že nám to prodlouží život. Vous pensez ça peut nous prolonger la vie? C'est le résultat que l'on obtient, c'est d'abord la santé parfaite, première étape. Výsledkem pranické výživy je, že se vytvoříme dokonalé zdraví. On va vivre dans une conscience d'unité avec l'univers. On fait partie de l'univers. Už nebudeme nemocní
a hlavně budeme se cítit v jednotě s celým vesmírem. Si on imagine l'univers comme un immense puzzle, když si představíme vesmír jako ohromný puzzle, ty skládačky. On est une petite pièce du puzzle unique, exceptionnelle, il y en a pas deux comme nous. My jsme malinkým kousíčkem té skládačky. Avec la nourriture pranique, on arrondit les angles. A pránickou výživou my zaoblíme ty rohy. Et on prend sa place juste. A přijmeme své pravé místo. Ni plus ni moins. Ani víc, ani míň. Mais on fait partie de l'univers, on n'est plus coupé de l'univers. Ale my jsme součástí vesmíru. Et cette conscience de l'unité fait que il n'y a plus d'attaquant puisqu'il y a plus d'attaqué. My už nejsme od něj odděleni a následkem toho je, že jestliže už není oběť, není ani kdo by napadl. La pollution, les virus, les bactéries, c'est aussi du prana. A viry, bakterie, znečištění, to je také prána. Si on est dans la dualité, on tombe malade. Když žijeme v dualitě, tak můžeme onemocnět. Si on vit dans l'unité, on est dans la santé parfaite. Když žijeme v jednotě, jsme v dokonalém stavu zdraví. Quand on a obtenu ce premier niveau, když dosáhneme této první úrovně, le corps qui n'a plus besoin d'éliminer les toxines et les métaux lourds, tak tělo, které již nemusí více odstraňovat toxiny a těžké kovy, va devenir pur. Je čisté. Et la deuxième étape, c'est le rajeunissement du corps. A druhou etapou je omlazení těla. Et la capacité de communiquer avec les cellules. A schopnost komunikovat s buňkami. Pour prendre l'apparence que l'on veut. Abychom vzali, měli takovou formu, jakou si přejeme. La troisième étape, c'est que lorsque l'on est dans la santé parfaite et que l'on prend l'apparence que l'on veut, on peut vivre aussi longtemps que l'on veut. A třetí etapou, když naše zdraví je dokonalé a náš vzhled je přesně takový, jaký jsme si přáli, my můžeme žít tak dlouho, jak chceme. Les cellules sont prévues normalement pour aller jusqu'à 120 ans. Buňky jsou naprogramovány, aby žili až 120 let. Moi, ça ne m'intéresse pas d'aller à 120 ans en étant grabataire, malade, vieux. Mě nezajímá dožít se 120 let hrbatý, bezmocný, nemocný. À 35 ans, j'ai commencé à avoir des rhumatismes articulaires. V 35 letech jsem začal mít revmatické problémy. Et depuis que je suis pranique, je n'ai plus jamais eu de douleur articulaire nulle part. A od té doby, co jsem pranický, tak už nemám žádné bolesti. Lorsqu'il y a la grippe, on vous dit à la télévision, attention, vaccinez-vous, la grippe arrive. Pozor, v televizi říkají, pozor na chřipku, jako nechte se očkovat. Moi, je passe à travers les épidémies de grippe sans problème. A já procházím skrze epidemie bez problémů. Já mu teď skočím do řeči. Mám pocit, že se to neustále i zlepšuje, nebo že by dokonce i mládnul. Est-ce que vous vous sentez rajeuni? Oui. C'est toujours mieux? Oui, oui. Les cheveux repoussent. Ils repoussent avec la couleur que j'avais quand j'étais jeune. Rostou mi vlasy v barvě, kterou jsem měl, když jsem byl mladý. Zlepšuje se mi pleť. Les articulations. Klouby. Je fais des asanas de yoga que je faisais à 20 ans. Jogínské asany, které jsem dělal ve 20 letech. Mám spoustu energie, sílu. Máte v tom stavu takový pocit, že byste chtěl ten svět celý změnit? Est-ce que vous sentez que vous voulez changer tout le monde? Non. Ne, určitě ne. Je dis à personne de faire la même expérience que moi. Já nikomu neříkám, aby dělali, aby měli tu samou zkušenost jako já. Mon rôle à moi, c'est simplement de témoigner, de dire aux gens, il existe une solution. Já pouze podávám svědectví, já jenom přináším lidem informaci o tom, že toto existuje. Faites ce que vous voulez. To je všechno. Dělejte, co chcete. Les personnes qui sont praniques dans le monde ne vont jamais ni créer d'église, ni créer de structure, ni créer de gourou, ni créer... C'est une technique, c'est une façon de vivre totalement personnelle. A lidé, kteří jsou praničtí ve světě, tak se nesnaží tvořit žádné skupiny, sekty, církve. Je to čistě osobní zkušenost.
bych se určitě zeptal, jak se vám daří těm svým studentům se do toho dostat? Les votre étudiants, comment ils vont? Je n'aime pas ce terme d'étudiant. Já nemám žádné studenty, já nepoužívám to slovo. Ce que je fais, c'est accompagner des gens qui décident de devenir pranik. To, co já dělám, já je doprovázím v tom pranickém procesu. Moi, je n'enseigne rien du tout. Ale já nic nevím. J'accompagne les personnes comme un bâton sur lequel on s'appuie un petit moment pour marcher. Já je doprovázím jako hůl, o kterou se oni mohou opřít, pokud chtějí. Pendant les 21 jours, après c'est fini. Během těch 21 dní. Les gens vivent leur expérience. Pak to skončí. Ce ne sont pas des étudiants, ce sont des gens qui vont avec tout leur être décider de passer à autre chose. To jsou lidé, kteří chtějí přejít do jiného stavu. Tak jak se jim to daří? Et comment ils allons? Ils vont bien? Ils vont bien? Est-ce que vous avez? Já nevím. Il y a des gens qui me donnent des nouvelles de temps en temps, comme Dana ou d'autres personnes. Někdo mi občas napíše, jak se mu daří, jako třeba Dana nebo ostatní. Je ne vais pas téléphoner aux gens ou savoir par internet si alors tu continues, tu continues. Ale já jim nebudu telefonovat nebo na internetu se jich ptát, tak jak se vám daří, jako pokračujete. Chacun fait comme il veut, hein. Imaginons comme quelqu'un qui mange de la viande. Ať si každý následuje svou cestu. Je to jako když někdo jí například maso et qui décide de devenir végétarien. A rozhodne se stát se vegetariánem. Il ne va pas sur la place du village pour dire oh, regardez, je suis végétarien. Nepoběží na náměstí ve městě a nebude křičet jsem vegetarián. Já myslím, že to byla moc dobrá otázka na to, o těch studentech, protože já se opravdu cítím jako student. Moi, je me sens vraiment comme un étudiant. Jako, že studuji svůj život. Začala jsem vlastně studovat svůj život. De ma propre vie. Takže já si připadám jako student. Samostatný svého, samostudium svého života. Jsme všichni studenti. Il n'y a pas de maître, il n'y a pas le seul maître, c'est son maître intérieur. Není mistra. Jediný mistr je náš vnitřní mistr. Dobře, já vím, že jsi na začátku řekl, že by si toužil, aby to bylo rozšířené u většiny populace. A tak jsem předpokládal, že pro tu svou touhu taky něco podnikáš, i proto jsi přijel do naší země. Pour lequel tu travailles, tu es venu en Republice Tchèque. Proto spousta, píšu knihu, proto jsem napsal knihu a dělám přednášky. Jo. A je tady spousta lidí, kteří jsou tím nadšení. Il y a beaucoup de monde qui est ravi. Jedna z nich je tady Dana, dokonce pro ten účel Dana, vydala Onryo knížku. Možná by bylo dobré, kdybychom si o ní teďko řekli. Tak tato kniha je z části překladem knihy Henriho z francouzského překladu, kterou vydalo v roce 2009 nakladatelství Lanore v Paříži. A je to rozšířené vydání o další části. Takže tato kniha se skládá z části první knihy, kde Henri vlastně nazval první část palubním deníkem Cesty do terra incognita, kde popsal svoje prožívání procesu 21 dní. Potom na to navazuje vlastně část, kde píše o svých zkušenostech s pránickou výživou během dalších 6 let. Takže je to souhrn jeho poznámek a prožívání a poznání během 6 let. Potom se v té knižce sdílí kapitolu ze své šamanské praxe, ze svého života šamana. A do této knihy pro české čtenáře přidal potom kapitolu, taky epilog, kde vlastně po turné, které proběhlo v Česku v roce 2011, tak tam přidal informace, jak se připravit na proces, jak vlastně mohou lidé vnímat tu svoji přípravu, jestli směřují k pránické výživě, nebo jestli je to cesta půstu a podobně. Takové praktické informace. Potom ta kniha obsahuje hodně praktických otázek a odpovědí z besed a z účastníků procesu těch 21 denních.
a závěrem mě požádal, abych tam sdílela svůj příběh, takže jsem ze svých deníků vytáhla svůj příběh, jak jsem já přišla vlastně na to, že se stávám pránickým člověkem, a pak jsem prošla také procesem 21 dnů a tak ho tam popisuji, jak vlastně fungují ty dny s energií podle karet tarotu a podobně, co hodně zajímalo všechny. A na závěr tam Henri přidal popis cvičení, která provádí vlastně místo oběda a večeře. Energeticky se vyživuje, takže on pořád jí. A teď dokonce přibral, říkal 3 kila. takže byl takzvaně trošku přeplněn. A takže tak to ta kniha. Jsou tam fotografie, které v původní knize nejsou. Jsou tam fotografie například na úvodní straně. Je krásná fotka takové stromové aleje, do které jsem vcházela s Anrym. Je to z Francie, z města Nantes, kde on žije, kam jsem se jela podívat. A je to taková energetická kolébka. Když jsme tam vcházeli, tak jsem si připadala opravdu jako, že mě houpe nějaká houpací síť. A to byla ta krásná energie. Potom je tam spousta fotek z této procházky, kde se nám zjevovaly i totemová zvířata. Podle toho, co já jsem si chtěla řešit, tak tato zvířata nás doprovázela a ukázaly se nám i v těch fotkách, jak jsme později zjistili. Jsou tam fotky z turné, které Henri tady měl s Jaroslavem Duškem a s Milanem Bokrem, který ho vlastně objevil v roce 2011 a doprovázeli ho v té době, takže tyto fotografie se tam jsou tam a jsou moc pěkné. A já myslím, že si každý užije tu knížku, kdo se o toto zajímá. Tak jsem moc ráda, že na světě je to takové miminko moje. Dana, a ty už jsi si stanovila ten datum? Už jsi to zkoušela? No, moje cesta byla taková dobrodružná. Já jsem vlastně si nestanovovala datum. Já jsem na to šla úplně jinak, než tím, že pojedu na nějaký proces. U mě se to vyvíjelo zcela spontánní cestou. Nevěděla jsem, co se mnou je, takže jsem navštěvovala homeopatii i lékaře. A oni pořád zjišťovali, že jsem zdravá, zdravá, zdravá. A přitom já jsem nesnášela jídlo. Tělo nechtělo jíst, ale ještě jsem žila trochu s těmi strachy, že něco není v pořádku, protože nedělám to, co ostatní. Nadávám si ty obrovské porce a nespím a vždycky nespavuji, že spojená s nějakou chorobou, že? Tak jsem si říkala, co se to děje. No, až v roce 2011, kdy toto u mě gradovalo, najednou sedím na přednášce Henriho Monforta, a úplně jsem byla exparalizovaná, protože on mluvil o tom, co já už jsem znala několik let. A v té době jsem vlastně, on přijel mi odpovědět, co se děje. Takže já jsem se velmi uklidnila, velmi mi to pomohlo. A zjistila jsem, že je to vlastně tato cesta, kterou mé tělo jde. S intuicí pracuji a tak. Tak jsem v tom pokračovala. Podle těch přednášek, co jsem slyšela, tak jsem vlastně neřešila potom už ty věci tím, že bych zjišťovala, jestli jsem zdravá nebo nemocná. Prostě jsem poslouchala svoje tělo a to mě přivedlo až vlastně... Ale pořád jsem ještě cítila, že něco mi chybí, nějaké ukotvení, jakoby uzemnění. Tak jsem jela na ten proces, chtěla jsem to zažít, mám ráda Francii. Vlastně jsem to vzala, že pojdu na takovou dovolenou a uvidím, co bude. Vůbec jsem od toho nic neočekávala. A opravdu jsem si ten proces užila, tak jak Henri o tom mluví, po těch dnech, přestože předtím jsem si nějakými stavy jakoby očisty všech těch těl procházela. A tak jsem si to tam užila a bylo to nádherné. Každý den v souladu s energií té karty jsem měla opravdu ty prožitky, to čištění rodinné karmy. Všeho. Někdy to bylo hodně těžké, prošla jsem si tam další malou smrtí, tak jak jsem to znala dřív, ale protože už jsem to znala, tak jsem se nelekla a opravdu jsem si to užívala a stávala jsem se tam tím motýlem. Já už jsem pak skoro vůbec nespala. Zhubla jsem tam, ale protože jsem předtím vlastně po úraze hodně přibrala, tak jsem vlastně hubla v souladu s tím, co je pro mě přirozené. A odjížděla jsem trošku hubenější, ale hodně šťastná. Byla jsem spokojená, zvedla jsem kufr 30 kilo a
Bylo to úžasné, no. Takže moje cesta byla taková. Jo. A už se stravuješ jenom pránou, nebo ještě jíš? Já jsem vlastně jenom na práně byla, se dá říct, celý rok. Ale protože to tělo bylo hodně, potřebovalo ještě třeba pomoc, jak zpracovává si některé věci a čistí ta těla, tak se bylo třeba potřeba tomu, těm střevům pomoct, nebo tady těmto procesům, protože není účelem se vyživovat pránicky a trápit se, že? Takže třeba jsem dělala to, co jsem později zjistila, mi řekl třeba William Poltikovič, jo, to dělají vlastně jogini v Tibetu, že si uvaří máslo, ghee třeba s rýžovým mlékem. Takže vlastně úplně spontánně jsem si našla tyto cesty, takže já nemohu teď říct, že piju jenom vodu nebo jenom kávu, ale čas od času se stane, že si uvařím teplé mléko rýžové s máslem ghee, abych pomohla prostě tomu procesu, tomu tělu, které se vlastně teď přestavuje. Takže já jsem teď v takovém období nějaké integrace, nebo úplně cítím někdy, jak mi i v tom těle křupe, že se jako mění. A takhle to mám, no. Že mě můžete vidět, vypít třeba nějaké mléko. To je zajímavý. Ondrej, ty piješ tekutiny? Oui. Je bois parce que... Ano, pij. Comment dirais-je? Je soigne les personnes. Je ressens le besoin de me nettoyer à l'intérieur. Já, protože léčím lidi, tak se potřebuji pak vnitřně čistit. Mais quand je suis en vacances, que je n'ai pas besoin de soigner particulièrement, on arrête de boire très facilement. Ale když jsem na dovolené nebo nemusím léčit, tak přestanu i s pítím velmi jednoduše. Il y a dans un film qui s'appelle Lumière. Je jeden film, jmenuje se Světlo. Qui a été fait par un autrichien. Dělal ho jeden Rakušák. Le témoignage d'un yogin en Inde. Je to o jednom yoginovi z Indie. Qui a 85 ans. Je mu 85 let. Et ne boit pas, il ne mange pas depuis 70 ans. A nepije a nejí už 70 let. Mm-hmm. Et tous ses organes ont été analysés dans un grand hôpital à Bombay. A všechny jeho orgány byly analyzovány ve velké nemocnici v Bombay. Il a les organes d'un homme de 25 ans. A on má orgány stavu 25-letého muže. Et le cerveau d'un homme de 25 ans. A také mozek 25-letého muže. Et il ne va jamais uriner. Nepije a tedy i nemočí. Sa vessie se remplit. Jeho měchýř se naplňuje vodou. Dans la journée. Během dne. Et le soir elle est vide. A večer je prázdný. C'est-à-dire que le corps recycle toute l'eau. To znamená, že jeho tělo recykluje veškerou vodu. Et comme il n'a aucune toxine, aucun déchet. A protože tam nejsou žádné toxiny, žádný odpad. Le corps réemploie l'eau. Tak to tělo opět tu vodu přijímá. Donc il est possible d'arrêter de boire aussi. Mais je možné přestat i pít. Dans la tradition taoïste, il y a ce qu'on appelle le bigou. V taoistické tradici existuje to, co se nazývá bigou. Bigou c'est en chinois, ça veut dire l'art de ne pas manger. A v čínštině to znamená umění nejedení. Et il y a trois niveaux de bigou, trois sortes de bigou. A existují tři typy bigou. Première sorte, on mange une fois de temps en temps. První úroveň, člověk jí čas od času. Deuxième, on ne mange pas, mais on boit. Druhý stupeň, nejíme, ale pijeme. Et troisième, on ne mange plus, on n'en boit plus non plus. A na třetí úrovni už se ani nejí, ani nepije. Mais les trois sont bigou. Ale všechny tři jsou bigou. A je to otázka i rozhodnutí, že by si třeba do budoucna nechtěl ani pít, anebo to necháváš, jak to všechno přichází? Pas boire dans le futur, ou tu le laisses? Comment ça arrive? C'est mon corps qui décide, c'est pas moi. To nerozhoduji já, to je mé tělo, které rozhoduje. On ne fait pas de règles à savoir s'il y a une bonne méthode, une mauvaise méthode. Takhle si nestanovujeme ty podmínky, jestli je to dobře nebo špatně. Quelqu'un qui a fait les 21 jours est pranique. Někdo, kdo prošel 21 dny, je pránický.
Est-ce qu'il l'utilise dans sa vie quotidienne ou pas? Comment il l'utilise? C'est son problème personnel. A jestli to pak v běžném životě používá nebo ne, tak to je jeho osobní záležitost. Il y a des tas de gens qui sont, on peut dire, comme un moteur hybride avec deux fonctionnements en même temps. Jsou lidé, kteří fungují, přirovnal bych to jako k hybridním bytostem, kteří fungují na obou úrovních. Le tout c'est de dire aux cellules clairement ce que l'on veut. Důležité je jasně říct buňkám, co chceme. Si par exemple demain je veux faire un ou après-demain je veux faire un grand repas de famille avec Noël, Pâques ou autre. Kdybych například zítra chtěl uspořádat nějakou velkou rodinou večeři třeba vánoční. Je programme mon corps 48 heures avant. Tak naprogramuji své tělo 48 hodin dopředu. Telle date on va faire un repas et on transforme en prana. Tohoto data budeme jíst a přeměníme to na pránu. Si je fais ça, aucun problème. Když toto udělám, nemám žádný problém. Si une personne fait un jeûne, et j'ai rencontré une personne comme ça, elle a pris, elle faisait un jeûne 3 semaines. Já jsem potkal jednu osobu a ta osoba držela půst 3 týdny. Elle a remangé une pomme de terre. Pak snědla malinkou bramburku. Mort. Zemřela. Ça prouve bien que ce n'est pas un jeûne. Ça n'a rien à voir avec le jeûne. To znamená, že to není půst. To nemá nic s půstem společného. Une personne qui est pranique qui s'appelle Michael Werner en Allemagne. Je crois c'est en Allemagne. Jeden pranický muž, který se jmenuje Michael Werner, il travaille dans une grande entreprise. Pracuje ve velké společnosti. Et il doit faire des repas d'affaires de temps en temps. A čas od času musí se účastnit obchodních obědů s klienty. Et dans les repas d'affaires, c'est là qu'on signe les contrats, donc c'est a to je při obchodních obědech, kdy se podepisují smlouvy, to je povinné, je to součást jeho práce. Donc il fait des gros repas avec beaucoup de nourriture, beaucoup de vin, etc. Takže dělá obrovské obědy s spoustou jídla, vína. Il se programme. Naprogramuje se. 48 heures avant. 48 hodin předem. A je to. Já myslím, že to je uklidňující, že nám ty naše orgány nezakrní. Je suis tranquille que les organes, ils allons pas. Že nepřestaneme fungovat, nepoškodíme se. Cet homme de 70 ans, ça fait 70 ans qu'il mange pas et qu'il boit pas, il a des organes tout à fait normaux et qui fonctionne comme un homme de 25 ans. 70 let ten člověk nejí a jeho orgány jsou jako u 25-letého člověka, jsou v naprostém zdraví, dokonalém stavu. Tady k tomu můžu přidat zkušenost, protože jsem taky experimentátor, že já jdu tou cestou toho zkoušení, a ne, že Henri přešel a zůstal. Takže já jsem se zkamarádila s tou s Martinou, která se starala o to krásné místo, kde byl proces ve Francii, bylo to na horách. Nádherné místo a ona mě tam pozvala, protože tam přijeli nějací Indové, dělali tam takový ajurvédský víkend. Masáže, říkala, jestli chceš přijet, můžeš ještě to tělo trošku jako tam zregenerovat. A oni vařili ajurvédskou stravu, čistou, krásnou, s láskou, jemnou, všechno. A já jsem se naprogramovala, že teda pozítří si s nimi dám jeden oběd, tak jsem si ho opravdu dala. Do 20 minut jsem usnula. A 6 hodin jsem spala. Oni se na mě šli podívat s baterkou. Co se stalo? Nic mi nebylo, úplně jsem se cítila skvěle, ale ty vibrace tak spadly, že jsem prostě usnula. Jo, takže takhle, pak jsem se říkala, ještě to zkusím jednou, jestli to bylo a opravdu to tak bylo. Takže je to o tom, no, že tam jsou velmi vysoké vibrace, já jsem se do nich vlastně vrátila, hned jsem si zůstávala jsem v nich ještě i po tom, že jsem byla v České republice. A to jídlo udělalo toto, no. Takže takhle funguje to jídlo. Potom ještě, já mám 3 vnoučata a středa, čtvrtek s nimi chodím do školky a chodí ke mně i na noc a podobně. Tak potom jsem se programovala, že v tu středu nebo čtvrtek, vždycky na tyto 2 dny jsem si tam dala, že jsem s nimi snědla opravdu jenom trochu rýže, abych je neučila nejíst a nezasahovala do jejich režimu, který mají.
No, ale už to moc nedělám, protože to tělo sní dvě zrnka rýže a vylučuje takzvaně čtyři. Jo. Vůbec nevím, jak se to množí v tom těle. A mě to začalo, přestalo mě to bavit, jako řešit. Takže teď v podstatě tuhou stravu vlastně se snažím vylučovat, nebo neřeším to, neprogramuji se. No. Ale když jsem to dělala, tak s těmi vibracemi to pracovalo. No. Ani tak ne v tom těle. Je plus simple d'être pranique totalement. Je to jednodušší. Je daleko jednodušší být celý pránický. Jako čistě pránický. Vyživovat se čistě pránicky, ano. Nejist. Parce que les personnes qui vont manger, par exemple, si je vais au restaurant avec des gens. Protože třeba když jdu s lidmi do restaurace. Je commande un repas. Tak já si objednám jídlo. Pour pas fâcher le restaurateur. Abych nenaštval restauratéra. Parce que normalement quand on va au restaurant, c'est pour bien manger. Protože když jdeme do restaurace, tak tam jdeme, abychom se dobře najedli. Et je donne la nourriture que j'ai commandée, je donne à mes amis. A to jídlo, které si objednám, pak rozdám svým přátelům, tak jsou všichni spokojení. máš vypozorováno, jestli ta pránická strava přichází víc z lidí nebo z přírody nebo z nebe? Du ciel. Du ciel. D'où vient la plupart? Non, si on regarde par exemple le ciel pur en été. Když se třeba díváme na jasné nebe v létě. On voit des petites particules de lumière blanche qui se déplacent à toute vitesse. Tak vidíme takové bílé částečky světla, které se pohybují. C'est le prana de l'air. A to je vzdušná prána. Au niveau liquide, si je mets mes mains comme ça. Na tekuté úrovni, když si dám ruce takhle. Ma salive va se transformer en un liquide qu'on appelle le soma. On voit aussi dans les Védas. Tak se mé sliny přemění v to, co ve Védě nazýváme soma. Qu'on appelle le liquide d'immortalité. Je dans to les Védas. Nápoj nesmrtelnosti. C'est comme une substance aussi douce que le miel, goût un goût très sucré, descend dans l'estomac. Tekutina chutí medu. A která klesá do žaludku. À un autre niveau encore plus bas, vibratoire, il y a ce qu'on appelle la vibhuti. A ještě na nižší vibrační úrovni existuje něco, co nazýváme vibhuti. Que des maîtres comme Sai Baba, par exemple, avaient sortir de rien, de tout. De... Kterou mistři jako Sai Baba manifestuje od nikud. C'est le prana au niveau fondamental de l'univers. Je to prana, je to základní energie vesmíru. Au niveau fondamental de l'univers, cette énergie va devenir la vibhuti, qui est comme de la poussière et qui est l'énergie fondamentale de l'univers. Na té nejhmotnější úrovni je to vibhuti, je to ten posvátný prach. On peut dire que tout ce qui existe est prana. Ale můžeme říct, že vše, co existuje, je prana. Tout. Et à un niveau encore plus subtil. A ještě na jemnější úrovni. On va être nourri par les atmosphères, par la beauté des paysages, par l'harmonie. Jsme vyživováni atmosférou, krásou, la musique, harmonií, hudbou, le mouvement, pohybem, le plaisir du corps à bouger, příjemností toho, když se tělo hýbe. Tout ce qui nous entoure va nous nourrir. Vše. Et cette nourriture, c'est de l'amour pur. Vše, co nás obklopuje, nás vyživuje. Je to čistá láska. On est aimé de l'univers. Jsme milováni celým vesmírem. On est soutenu par l'univers. Jsme podporováni vesmírem. Tout ce qu'on désire, et je veux une place de parking, je trouve une place de parking. Vše, co si přeji, se děje. Přeji si najít parkoviště, místo k parkování. Les choses deviennent simples, fluides. Věci jsou sans lutte, sans souffrance, sans besoin de forcer les choses. Bez boje, bez utrpení, nemusíme nic tlačit. Donc c'est un état d'être où on est dans un état qu'on appelle la béatitude. La béatitude n'a pas de contraire. Je to stav bytí, kterému říkáme blaženost. On est plein et plein tout le temps. Jsme naplněni stále. A v tomhletom stavu, po tom přechodu
Začal jsi jako cítit touhu chodit do jiných jako prostor v tom životě, kde je jakoby to příjemnější? Nebo výživnější? Lorsque tu arrives dans l'au-delà de la dualité, dans l'unité, tout est prana. Ne, protože když se dostaneš z toho stavu duality, tak vše je prána. Il n'y a plus de vrai, de faux, de juste, d'injuste, de beau, de laid. Není pravé, není falešné, není krásné, ošklivé. Même dans le métro, même v metru, všude. Dans le train, tu captes le prana. Ty přijímáš všude pránu. Krásně osvobozující. C'est très plein de libération. Ano. Řekli jsme o té knížce všechno. Já myslím, že tohle to by mohlo být takovým dobrým vodítkem pro naše diváky. A věřím, že i ten náš rozhovor. Myslíš si, že by to na základě toho ty lidi, kteří to ucítí, mohli začít praktikovat sami, nebo potřebují ten 21-denní kurz, když to tak řeknu? Les gens qui nous écoutent maintenant, ils peuvent commencer tout seul. Il faut, tout seul est difficile de faire tout seul. Je to obtížné dělat to sám. Il est plus prudent de se faire accompagner par ce qu'on appelle un référent, une personne qui est pranique ou qui a déjà fait les 21 jours. Bylo by opatrnější dělat to v doprovodu někoho, kdo už je pránický nebo kdo tím prošel tím procesem. Parce que si l'on n'est pas, si l'on est dans le processus, on n'est pas non plus capable forcément de voir avec objectivité ce qui se passe. Protože když jsme v tom procesu, tak nejsme schopni objektivně nahlížet to, co se tam odehrává. Et il faut surtout se méfier de l'ego, c'est-à-dire de vouloir faire un défi. A obzvláště je třeba si dát pozor na ego, které se snaží to vybojovat. Faut que j'arrive. To musím to zvládnout. Et le référent, la personne qui accompagne, va dire non, là, tu n'as pas les critères, c'est pas prudent de continuer. Zatímco, když vás někdo bude doprovázet, tak on vám řekne, hele, dej si pozor, nesplňuješ tyhle ty kritéria, počkej. C'est peut-être pas le moment. Peut-être c'est un peu plus loin. Možná není ta pravá chvíle. Mais si les trois critères, et ça c'est fondamental, si les trois critères ne sont pas là, když tam nejsou, soit on a les trois critères, on peut continuer sans problème. Když splňujeme všechna tři kritéria, můžeme pokračovat bez problému. Soit on en a deux, dans ce cas-là on peut continuer, mais en essayant d'avoir les trois. Když splňujeme jen dvě kritéria, tak je potřeba, tak můžeme pokračovat, ale stále se snažit získat všechny tři. Si on en a que un ou zéro, on recommence à manger tout de suite. Parce que když splňujeme pouze jedno nebo žádné kritérium, je potřeba i hned začít. Ça veut dire que le corps a pas compris ce qu'on voulait. To znamená, že tělo nepochopilo, co jsme to chtěli. Když to tak popisuješ, tak to je takový příjemný, milý, takový nadšený. Je třeba pro ten přechod určitou dávku odvahy, jako věřit si, že opravdu mě to uživí, když to tak řeknu. Il faut déjà accepter la possibilité que ce soit possible. Je třeba už od začátku přijmout možnost, že to je možné. Dans le processus, on va traverser des couches et des couches et des couches de ce qu'on appelle des mémoires cellulaires. Během toho procesu my budeme odkrývat vrstvičku za vrstvou toho, co nazýváme buněčnou pamětí. Il y a des mémoires qui sont liées à notre vie d'aujourd'hui. Jsou to vzpomínky, které jsou vázány na náš dnešní život. Il y a des mémoires qui sont liées à des vies antérieures. Vzpomínky, které jsou vázány s vnitřním životem. Il y a des mémoires que l'on va avoir de la famille, des fidélités familiales, které máme na rodinu. Et il y a des mémoires qu'on a en commun avec toute l'humanité. A máme také vzpomínky, které máme společné s celým lidstvem. Et celles-là sont basées ici, derrière le cerveau. A ty se nachází zde,
tam vzadu mozku. Dans ce qu'on appelle le cerveau reptilien. V tom plazím mozku. Qui est la base des instincts. Což je základem instinktů. On ne va pas lutter contre les instincts, on se fait porter par eux. Nebudeme bojovat s těmi instinkty, ale necháme se jimi nést. Donc il va falloir apprivoiser ces instincts. A my si je ochočíme. Qui sortent souvent sous la forme d'animaux. Oni často se zjevují ve formě zvířat. L'image, c'est dans le taoïsme, on voit Lao Tzu sur un porté par un buffle ou un tigre. Vidíme například v taoismu Lao Tzu, jak je nesen na hřbetě buvola nebo tigra. Il est porté, il ne lutte pas contre eux. Je nesen, on s ním nebojuje. Je nesen. On ne peut faire le processus au niveau de cette couche cellulaire que si on est en accord avec ses instincts. Nemůžeme projít tím procesem, pokud nejsme v harmonii se svými instinkty. Mais ces instincts sont très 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 puissants. A ty instinkty jsou velmi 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 silné. Autrefois dans les tribus, on passait 80% du temps à essayer de trouver à manger. Kdysi jsme trávili ještě v kmenech 80% času tím, že jsme hledali stravu, potravu. Avec la peur de ne pas en trouver. Se strachem, že tu potravu nenajdem. Il y a dans l'histoire de l'humanité des disettes, des famines. V historii lidstva jsou ještě vzpomínky na rodiny. Qui sont réactivées parce qu'il y a en ce moment des gens qui meurent de faim dans le monde. Na rodinné vzpomínky, protože ještě dnes jsou ve světě lidé, kteří umírají hlady. Alors ça demande du courage de traverser tout ça. A to chce odvahu projít si tím vším. C'est pour ça que pour moi c'est vraiment une voie de guerrier et c'est vraiment une grande initiation. On ne peut pas aller plus loin au niveau chamanique dans l'initiation. A proto pro mě je to velká iniciace, je to cesta velkého bojovníka. Il y a une expérience au des mémoires cellulaires encore plus profonde. Není možno procházet větší iniciací pro šamana, než je tato. A ještě v těle, pardon, est-ce que tu peux répéter? Une mémoire cellulaire qui est encore plus profonde. A existuje ještě buněčná paměť, která je ještě hlouběji v těle. Qui est la dernière paroi de la cellule. A to je ta poslední stěna buňky. Quand je regarde au microscope, je vois une cellule, une autre cellule. Když se podívám pod mikroskop, tak vidím jednu buňku a druhou buňku. Qui c'est qui dit ça? A kdo to říká? Mon mental. Můj. Ma dualité. Ma, en fait, il n'y a que de l'énergie. Moje dualita. Mais mon mental dit, il y a deux cellules. Ve skutečnosti je to il voit deux cellules. Jen energie. Moře energie, ale já vidím dvě buňky oddělené. Lorsque l'on va passer à travers cette couche ultime, jakmile projdeme touto poslední úrovní, c'est un niveau d'ignorance fondamentale qui ne veut pas changer, qui ne veut pas évoluer, qui veut rester dans la ce que Sri Aurobindo appelait la naissance, un niveau qui ne veut pas changer, qui a toujours fait comme ça. A právě tato poslední vrstva je vrstva ignorance, kdy nechceme nic vědět, nechceme nic změnit, o které Sri Aurobindo hovořil. C'est dense comme le plomb, c'est lourd, c'est compact, c'est noir. Je to husté, noir du noir. Je to kompaktní, je to černé, černé, černé. Comme disait Thomas d'Aquin, c'est la nuit de l'âme. Je to noc duše. On pénètre là-dedans et ça dure trois jours. Když vstoupíme dovnitř, trvá to tři dny. On sait plus qui on est. Pak už nevíme, kdo jsme. On devient une espèce de masse informe. Staneme se určitou masou bez formy. Toutes nos programmations sautent. Všechny naše naprogramování se rozpadnou. Ça dure trois jours comme le Christ au tombeau. A trvá to tři dny jako Kristovi v hrobě. Et on passe à travers. A my skrz to projdeme. Et là, on rentre dans le champ unifié quantique où tout est énergie. A v tu chvíli se dostáváme do tout jednotného kvantového pole, kde všechno je propojené. Et on s'aperçoit que ce que l'on a passé, c'est ce qu'on appelle la mort. A všechno je energie a uvědomíme si, že to, co jsme prošli, je smrt. Et on sait que c'est une illusion. A pochopíme, že je to jen iluze. Ce qui est resté, ce qu'on a traversé, c'est la peur de la mort. To, co zůstane, to, mais co jsme prošli, n'existe pas.
Je strach ze smrti, ale création de notre mental. Smrt neexistuje, to je výtvor naší mysli. On meurt parce que l'on croit que l'on va mourir. Umíráme, protože věříme tomu, že parce que tout le monde avant nous est mort. Protože všichni před námi umřeli. Mais la mort n'existe pas. Ale smrt neexistuje. Je tohleto součástí i toho 21-denního procesu? C'est ça aussi, ça fait partie du processus de 21 jours. Moi, j'ai vécu cette expérience 4 mois après avoir fait le processus. Já jsem tuto zkušenost prožil 4 měsíce poté, co jsem prošel ten proces 21 dní. Quand on va passer dans cette expérience là ultime, on est pranique définitivement. Když projdeme touto konečnou zkušeností, on ne peut pas revenir en arrière. Tak jsme definitivně práničtí. Už nemůžeme jít nazpět. On peut pas s'installer définitivement. Jsme definitivně práničtí. Lorsque les cellules ont compris qu'elles sont éternelles, immortelles, infinies, c'est la joie, la plénitude parfaite. Jakmile buňky jednou pochopí, že jsou vyživovány nekonečně, je to dokonalá blaženost. Et là, ça veut dire qu'on a traversé la paroi du bocal. A tenkrát o tom můžeme mluvit, jako že jsme prošli tou stěnou té číše mentální. Le bocal des limites et des peurs. Té číše omezení a strachu. Tam dojde asi i k veliký psychický změně. Charakterový. Je suppose il y a un grand changement dans le caractère. Au niveau psychologique aussi. Le changement fondamental, c'est que on ne doute plus et on n'a plus peur. Základní změnou je, že už nepochybujeme a nemáme strach. C'est ça qui crée les peurs, c'est ça qui crée nos limites, comme les barreaux d'une prison. Hein? Si j'ai des peurs, j'ai des limites, je suis dans un strach je to, co nám vytváří ty hranice. To, co nám vytváří ty mříže. A monde limité. Si je veux accéder à l'illimité, ce qu'on appelle la réalisation de soi. Strach vytváří ten ohraničený svět, jestliže ho projdu. Il est nécessaire que je fasse exploser toutes mes croyances. Je nutné, abych nechal rozpadnout všechny své toutes mes certitudes. Víry, všechny své jistoty. Tout ça c'est des créations complètement illusoires. Všechno to jsou iluzorní představy. Et si mon ego s'accroche à ça en disant c'est moi, c'est moi, c'est moi. Pokud se na to naše ego chytí, drží se toho, to jsem já, tak se nemůžeme stát pránickými. L'ego, il faut qu'il comprenne qu'il est illimité. Ego musí pochopit, že je neomezené. Il est l'univers. Il est l'univers. Je vesmírem. Třeba tady tu malou smrt. Jsem si tam také prožila právě ten třetí den, protože jsem nerozuměla úplně dobře, o co vlastně ten den půjde, tak jsem to neočekávala. Jsem se potom vlastně dozvěděla. Ale bylo to tak, jestli to můžu zmínit, že já jsem měla hodně dobrodružný celý život a těm situacím blízkým smrti jsem byla hodně často. Několikrát jsem se topila a různé vážné věci, ale vždycky vlastně jsem to přežila a byla jsem dál v pohodě. A takže jsem ty stavy určitým způsobem znala, když jsem potom prožívala nějaké období, asi ty 2-3 roky předtím, než přijel Henri Montfort do Čech, tak jsem tyto stavy zažívala i doma v rámci nějakého toho vývoje a nedovedla jsem to pojmenovat, o co jde. Ale už jsem věděla, že když to nechám projít a nebudu žádat o nějakou pomoc, jako zásah třeba, nebo si brát nějaké léky, nebo se bát, takže to přejde a že je mi líp, potom jsem zjistila. Tak když toto přicházelo během toho procesu, tak jsem prostě nějakým způsobem, nepovažuji se za hrdinku, ale prostě nějak to tak bylo, že jsem byla jakoby v klidu, ale byly vyplašené dvě ženy okolo mě a chodili mě pořád zachraňovat. A když jsem cítila, že prostě to tělo vlastně něco zpracovává a chce ležet, chce odpočívat, tak jsem zůstala na pokoji a nešla jsem ani na tu večeři, takzvaně vizualizaci, a zůstala jsem si na pokoji a zase mě přišli zachraňovat. Opravdu jsem musela
je vyhodit, když to tak řeknu, aby mě nechali umřít vlastně. aby prostě nedělali další resuscitaci. To bylo asi poprvé, kdy jsem jako... nedovedu to teď jako říct, jo, protože tam opravdu nebyl zapnutý mozek. Jo. Já jsem jako nějak nepřemýšlela, já jsem jenom nějak vedením těch průvodců a pod vlivem té energie dělala jenom to, co je pro mě dobré. A tam jsem cítila, že chci být sama v tu chvíli a necítila jsem se nebezpečně. A ráno opravdu to bylo klik. Já jsem tam trávila ten čas, že jak jsem měla hodně energie pořád, tak jsem si tam vyfasovala, jak se říká u nás, kolečka, hrábě, pytel na odpad ze zahrady a pořád jsem někde něco stříhala, hrála jsem si s kytkama a byla jsem ponořená do té zahrady a to jsem začala ráno jako taky dělat, jo. Tím jsem docela překvapila všechny. A pak jsem se dozvěděla, pak zase jiné tam ty kamarádky z té skupiny říkali, že se i byli ptát Anryho, jestli je to jako v pořádku, že vypadám jako hrozně a tak, ale prostě potom zachovali tak klid, uklidnili ty, co se o mě báli a bylo to jako v pohodě, no. Někdo měl tady ten stav třetí den, někdo třeba čtvrtý den, různě se to projevovalo u mě takto. A když ta jízda vlastně, ta jízda přicházela, kterou jsem už znala, tak já jsem si ji chtěla do konce jako projet, že, to Grand Prix, no. No to málo mi to zkazili, no. A povedlo se to nakonec. To asi můžu říct až po několika letech, jo, ale cítím se moc dobře, no. No a budete teda častěji navštěvovat naší zemi a organizovat tady ty přechody? Oui. Alors là, on va faire une série de conférences dans toute la Tchéquie. Ano, my teďka budeme dělat takové turné po celé republice. La première ce soir à Prague. První bude v Praze. Et autrement, on va passer aussi en Slovaquie. Ale pak také pojedeme na Slovensko. Et puis il y a un groupe de personnes qui va faire le groupe en Tchéquie au mois de juillet. On va commencer au mois de juillet les 21 jours. A potom v Česku je již skupina, která bude procházet tím procesem 21 dní. Voilà. Pour l'instant. Il y a un groupe pour l'année prochaine en Espagne, un autre en Italie, un autre en Belgique. Na příští rok pro Španělsko, peut-être pro Belgii. Encore en Slovaquie, on verra. Možná také na Slovensku. Si les gens demandent, moi je fais, mais c'est pas moi qui décide, en fait les choses se font toutes seules. Et když mě o to lidé požádají, tak já to udělám, to ty věci se dějí sami. Et c'est pas une programmation à l'avance, en fait on vit au jour le jour. Et les choses viennent suivant ce que mon guide me demande, suivant ce que je dois faire. À ce moment-là, je fais. Já nic dopředu neprogramuji. To jsou moji průvodci, kteří mě vedou, kteří mi říkají, co dělat. Jsme rádi, že vás zavedli i k nám. Nous sommes très contents que vous êtes été guidé. Já taky. Je vous remercie infiniment. Je hodně, hodně zajímavé, Anryho teďka čeká vlastně 11 měst. Ze začátku to vůbec nebyl taková představa, že by to bylo takové turné zase, ale Anry se mě v lednu zeptal, když vlastně mě dalo termín francouzské nakladatelství, ať přijdu do Paříže, ohledně autorských práv, tak se mě tam zeptal, jestli si myslím, že je zájem zorganizovat zase nějakou besedu, nebo spíš i já jsem mu říkala na podzim, že lidé se pořád ptají po něm. Tak jsem říkala, že si myslím, že zájem jako trvá přesto, že jak o mě se dozvěděli, tak jsem se taky začala spojovat s hodně lidma, co touto cestou se vydali zcela spontánně a že si myslím, že by zájem byl, aby přijel. A tak on říkal, že vlastně v meditaci v prosinci měl, že by to bylo možné a že může pokračovat a že chce. A aniž by se mě zeptal nějak výrazně, jestli to mohu nebo chci zorganizovat, tak to dal v tom nadšení na Facebook. Že je možné že udělat tady besedy a vydat knížku a proces, všechny tři informace zároveň. Dal tam moji adresu během jednoho dne.
jsem měla 1000 přátel na e-mailu, protože Facebook odmítám založit. A už nebyla možná cesta zpátky, jo? To bylo takový... Ale těší mě to a jsem sama velmi jako překvapená a dojatá, že jenom tato informace vyšla a už v lednu začaly být opravdu vyprodané sály velké, kde jsou, je možnost si koupit lístek pro 350 až 400 lidí. A dnes mám denně desítky až stovky mailů, opravdu teď ten týden před tím turné, že se nemohou nikam dostat, takže třeba i z Prahy pojedou do Bratislavy a tak. A zcela spontánně, bez nějakých reklam, to vyšlo, vlastně si to ti lidé řekli, takže touto cestou jde hodně lidí, jenom jsou na tom tak jako já, že si to řeší sami doma ve svém nitru, a nemluví o tom, ale teď přišla ta doba, kdy o tom hodně mluví mezi sebou a zajímají se o to a přijdou a ptají se a nakonec vlastně i vy jste tomu otevření, takže to je krásný. No, my jsme tomu určitě otevření. No. Kdo by si to nechtěl prožít? Kdyby takže někdo chtěl... jste součástí vlastně tady toho no, všeho. Je to, no. Ono je to lákavé. Jste to jedno pucle vlastně. Je to lákavé. Možná ta blaženost po tom vysvětlení je lákavější, než nemuset vařit. La béatitude est plus beau, plus intéressant que le pas cuisiner. Oui. Když by si někdo chtěl koupit tu knížku, tak dáme kontakt? Nebo účastnit se těch? Ty knihy budou teď vlastně se prodávat, bude možnost je zakoupit na těch besedách a potom po 20. červnu mohou napsat na adresu, kterou vlastně všichni znají, to Prána jiná cesta ke spiritualitě. A tam budou kolegyně, které budou zajišťovat expedici těch knih a postupně se objeví i třeba na internetových obchodech a v jiných knihkupectvích. Na tom teď kolegyně pracují a dostane se ke každému, který bude chtít. Už teď se dá říct vyprodaná teda. Že Henri dal na svoje stránky informaci, že bude kniha, tak to byl další etapa. Dalších 1000 přátel. No, tak bude dotisk. Co? Bude dotisk? Já si myslím, že to je nekonečná cesta, takže třeba i s další kapitolou. Jo. Byla to velká zábava tu knihu tvořit, protože jsem často slyšela, ty přece nemůžeš vydat knihu, když nejsi žádný velký vydavatel a tak. A kniha je tady a připravuje se teď do anglického vydání, překládá se ve Španělsku rodilým Angličanem, který perfektně ovládá francouzštinu a ve spolupráci s Diankou a s ostatními bude v září kniha ve francouzštině v této formě. A ještě bych jsem chtěla poděkovat, což diváci uvidí potom vlastně kolegyni Naďa Dingové, která vlastně tlumočí toto do znakové řeči, do znakového jazyka, omlouvám se. Protože se stalo to, že když vyšla informace o té knížce, tak mi začali psát neslyšící, že by si ji také chtěli koupit. A že vlastně je to hodně zajímá, ne? Tak s jedním jsem si začala psát a říkám, a vás by zajímalo přijít na besedu nebo tak? A celá spontánně, asi před týdnem, teprve před zahájením turné, se podařilo zajistit, že bude beseda v Brně i tlumočena do znakového jazyka. A přijede tam spousta neslyšících z celé České republiky a jsou to další přátelé. Je to úžasné, jak to prostě je v těch lidech. Vlastně ten program se otvírá, jak říkala Dianka, překládala, co říkal Henri, že je to v nás a teď se to prostě otvírá, startuje, instaluje. Co bychom řekli na závěr? Qu'est-ce qu'on peut dire pour finir? Ben moi je souhaite que cette information la plus objective possible
se produisent partout dans le monde parce qu'il y a encore des pays comme la France, malheureusement, c'est mon pays, mais la France où il y a beaucoup de blocages. Já bych si přál, aby tato informace se dostala do světa, pokud možno, co nejobjektivnější, protože třeba i v mé zemi, Francii, je ještě spoustu blokády. Beaucoup de censure. A hodně cenzury. J'ai rencontré des journalistes pour faire des émissions, etc. Au niveau de la rédaction, c'était censuré. Setkal jsem se s novináři, abych mluvil o tomto tématu, ale na redakční úrovni to bylo cenzurováno. Donc pour moi, c'est une grande chance de pouvoir témoigner aujourd'hui avec toute cette équipe magnifique. Je to pro mě ohromné štěstí, že můžu tady přinést to svědectví o té pránické výživě s celou skupinou. Et puis ben, qu'il y ait de plus de personnes possible pranique. Samozřejmě bych byl rád, kdyby co největší množství lidí bylo pránických. Okay. My bychom se rádi přidali. No asi. Nebo partaži. Tak já vám na závěr znovu poděkuju, že jste k nám přišel. Je to... Je to takový nadějivý, že to opravdu lze, že to vůbec lze, protože pro spoustu z nás to bylo spíš sen, než příležitost, která se tady vlastně takhle nabízí. No a budu nám všem přát, aby jsme brzy měli tuhle samou zkušenost. Je souhaite bientôt on va avoir la même expérience. Sortir de la maladie, de la souffrance et de la mort. Vystoupit z nemocí, z utrpení a ze smrti.